Ahoj lidi, já jsem Ondra Albrecht a právě teďka jsem tady proto, abych vás pozval na další mega akci tohohle podzimu, respektive adventu, protože se nám opět blíží ples Gymnázia Zlín lesní čtvrť, který opět proběhne tady za mnou v Interhotelu Moskva, kde se na vás těším já jako hlavní aktér za mixážním pultem. Doufám teda, že vy budete všichni jako přede mnou pěkně na parketě tančit a mít dobrou zábavu. Letos máte možnost vybrat si, pokud se oblečete do černého, tak budete takový jako hříšní, takový prostě až ďábli trošku. A pokud zvolíte spíš světlejší oblečení, tak zase můžete být nevinní jak andělé. Kromě toho, že tam budu hrát já, tak tam bude taky spousta dalších lidí, bude tam taky tombola, bude tam taky taneční vystoupení a to všechno už 17. prosince tady za mnou v Interhotelu Moskva ve Zlíně. Tak se na vás těším. Takže nezapomeňte, 17.12. hotel Moskva ve Zlíně a tradiční vánoční ples Gymnázia Zlín lesní čtvrť. Těším se na vás.